Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u 32. pokračování mého seriálu k vítězným znakům na mých tancích, to znamená, podíváme se na 32. tank, na kterém se mi podařilo získat všechny 3 vítězné znaky na děle. Tady vidíte, že mám ještě na tom Excelsiorovi 2. A to se právě touhletou bitvou má změnit. Excelsior, britský prémiový 5-kový těžký tank. Kdo chcete, můžete se podívat na mou recenzi, odkaz v popisku videa, jak jste zvyklí. Tenhle ten stroj by se dal charakterizovat asi tak, že je to stroj velmi oblíbený. Bohužel, kdo jste viděl některý z dílů největších zmetků, tak víte, že, a možná i bez toho víte, že tenhle ten stroj je dost často používán, řekněme, k nekalým praktikám ve World of Tanks. No a to se asi jen tak nezmění, protože tenhle ten stroj je velmi často dáván v nějakých premiových nebo v nějakých těch krabicích s hrami, co by ve formě tedy kódů, a hodně hráčů ho tím pádem má, je to velmi dostupný stroj a jsou to takové ty startovací balíčky, takže je spousta případů, kdy si prostě hráči jenom v podstatě založí účet s tím, že si tam vloží pomocí kódu tento stroj a s ním prostě dělají různé hlouposti, no kdyby jen hlouposti v četách. Ono je to také dáno tím, že ten stroj má omezený matchmaking, to znamená s pětkou se můžete maximálně dostat do šestek, no proti šestkám, nikdy ne proti sedmičkám. Stejně tak je oblíben pro to samé, pro omezený matchmaking Churchill 3, KV220 nebo třeba PZB 2. To jsou prostě stroje, které díky omezenému matchmakingu jsou bohužel oblíbeny i těmi hráči, kteří prostě, kterým vlastně nejde vůbec o nějaké vodko, nějakou spolupráci, o nějaké, řekněme, vítězné cíle. Ne, jenom prudit. No a pojďme spíše na tady tuhletu bitvu, kdy já svůj Excelsior ovládám opravdu v duchu fair play. Také jsem v duchu fair play si tady nechal dát od BDRka za krásných 253, takže už tady nechci vběhnout T1 do rány a naštěstí mi dala jenom track. Jinak k nárokům na tenhle ten stroj nejsou nikterak přehnané, ale zároveň tím, jak ho hraje dost hráčů, tak není to zase tak, že byste nemuseli vůbec nic v té bitvě udělat. Jinak tady vidíte konkurenční Excelsior, láme si na mě zuby a je to tím, že nestřílí gold. Ty ABčka, což je základní munice u Excelsiora, to je opravdu smutná podívaná. Jako máte 91 mm penetraci se základní municí. Co chcete dělat proti dalším Excelsiorům? Co chcete dělat proti KV220, která tady proti mě jede? Zkrátka nic, potřebujete ten gold nabít, abyste tyhle ty stroje probíjeli. Ono je tam i docela velký rozdíl, protože 91 mm se základní municí, to vůbec nevím kam letělo, a nějaký 140, 147 máte na goldu, takže to je velmi výrazná vzpruha. A i také proto je tenhle ten stroj využíván právě k těm nekalým praktikám, protože tam prostě naplácnete si hromadu goldů a jedete. Pak už problém nějaký zásadní nemáte. Tenhle ten stroj obecně nepovažuji nějak za extra dobrý. U něj je právě dobré to, že má ten omezený matchmaking, ještě aby ne, kdyby ho neměl, tak je to skutečně nepoužitelné, protože opravdu ta penetrace, to už byste prodělávali kalhoty, a kdo sledujete mou produkci, tak víte, že mé heslo je prostě s prémiovým tankem se neprodělává, respektive neprodělává se s žádným tankem ideálně, minimálně ne hodně, a s prémiovým tankem by se mělo vydělávat, takže na to bohužel tenhle ten stroj opravdu není udělán. Ale srandy si s ním užijete, řekl bych, že hlavně v četě, protože tam to může být docela zajímavé, když jedou 3 spoluhráči v Excelsiorech, tak si myslím, že když chytnete opravdu jenom ty pětky, tak je zábava zaručena. Tady vidíte, jak dlouho tady tu KV220 loupu a už mi hlavně budou docházet goldy. On na mě dokonce hečkem, takže to jako bylo nadlouho. Nakonec společně tady s naší 220 jsme už dodělali toho konkurenta. No a jedeme dál. Spotnul jsem tam bishopa, sice nevím jak, to tam nějakým okénkem, ale spotl jsem se také, což zrovna nechci, když jsou tady 3 artiny.
ale nevadí, snad to nějak půjde. Musím se tlačit dopředu, protože vím, že jsem potřeboval nějakých 1600 poškození, že mi chybilo ještě dost, chybilo mi asi 3/4%. Jinak kdo nevíte vůbec, co jsou vítězné znaky, kromě toho, že jsem vám ukázal, že tady nějaké čárky jsou tady na děle, tak můžete se podívat opět v popisku videa, jak na vítězné znaky, video, ve kterém se snažím to nějak polopaticky vysvětlit, tak aby to pochopil skutečně každý. A když vás to třeba zaujme, tak proč ne? Proč byste si nějaký ten vítězný znak neudělali? Tady na toho Štuka to byla totální lucky shota, ale nevadí. Tak tady ještě Bishop, ten se otáčí hodně pomalu, takže jsem toho využil. Ještě jsem tam měl spot za toho Štuga, takže už teď by to mělo být OK, ale samozřejmě nechci to pokazit. 8-5 ještě stále bychom to tady mohli prostě prohrát. Víte, že Artina po mě pálí. No a ještě, když bych se měl dostat k tomuhle stroji jako takovému, úplně skvěle se mi nějak nehrál. Třeba Churchill 3, s tím jsem si užil více srandy, nebo třeba i ta KV-220. Nevím, nějak tenhle ten stroj to dělo je hodně jako náladové. Někdy opravdu netrefujete, nepenetrujete prostě věci, které byste měli. Jinak tady vidíte, že už dochází goldy, takže rychle na toho Churchilla 3 tady do té věže. Ale ani to nemusí být zaručeno, že to prostě projde, protože ta přesnost je bůh ví jaká. Víte, že tam hledám tu střelu, tohle bylo hodně odfláklé, máte aspoň tu rychlopalku, ta 75mm, jako když se rozstřílí, když máte něco proti sobě papírového, tak to jde. Naštěstí alespoň spotting ještě z toho mám, takže teď jsem si jistý, že to bude stačit, ale trošku zamrzí. No a teď si mi APčky jako neuděláte už vůbec nic, tak jsem se to snažil ještě treknout, on tedy, to bude asi nějaký bot, protože střílí a nehýbe se. Tady jsem mu dal ještě přes ten pás a můžeme jet směrem vpřed. Teď už je to opravdu na pohodu, jenom dočišťovací práce. Mě třeba nebavila ani ta, ani jako, na vás si docela dost tanků dovolí. Jo. Třeba s KV-220, ta má značný fear factor, ale prostě ten Excelsior, jako ten moc strachu nebojí. Tak tady je ten lev, trefím ho, no on mě bohužel taky trefil, sice jenom za 50, jenže mi dal track a já jsem se neopravil. A zaplatil jsem za to tím, že mě se smahla M41, co se dá dělat, ale i tak to bylo v suchu nějakých 2800 kombinovaného poškození, absolutně v pohodě. Na ty tři vítězné znaky nechci říct, že jsem se nenadřel, pro mě na jakémkoliv tanku získat tři vítězné znaky představuje pořád nějakou prostě práci, pořád nějaká snaha do toho musí být vložená, rozhodně to nemám tak, že bych to dostal jen tak zadarmo, to opravdu se u mě nekoná, na rozdíl třeba od jiných tankistů. Ještě tady máme tabulku, na dálnici to byl tankista hrdina, to vždycky potěší, když máte v bitvě, kde získáte tři znaky, ještě tankistu hrdinu. Přece jenom je to taková pěkná tečka za tím tankem, vzhledem k tomu, že já ty tanky pak odkládám, ty, které, na kterých mám tři vítězné znaky, tak si šel Excelsior odpočinout a myslím si, že s dobrým pocitem, i když to nakonec byla porážka, ještě paskučil medaile za ty zničené Artiny, velká ráže a ještě spojenec, takže myslím si, že docela pěkné. Tři znáčky tedy byly doma. Chci říci, že v těch šestkových bitvách s tím Excelsiorem je to spíše tak, že snažte se tam nespadnout, protože v těch pětkách tam si dokážete nastřílet, tam prostě dokážete o nějaké to procentičko nahoru jít. 1947 poškození, to není vůbec marné na to, že ještě ten v tom týmu zbývalo relativně dost tanků. 2 kily, 769 základních expů, také rozhodně žádná ostuda. Co je samozřejmě horší, tak to jsou ty prodělky, protože pokud chcete mít nějaké takovéhle výsledky, tak ty goldy tam prostě budete potřebovat. No a vidíte, že i přes to moje snažení, které nebylo marné, 25 nebo 26 tisíc kreditů v mínusu. Samozřejmě, že pokud vám nezáleží na třech znacích, tak jistě se dokážete zaměstnat jenom s tou základní municí. Ale na ty tři vítězné znaky, pokud se s tím nechcete trápit 300 bitev, takže ty goldy prostě k tomu stroji patří. Konec konců spoustu hráčů právě s tím Excelsiorem vás tím goldem bude střílet, stejně jako je to třeba u Churchilla 3, to se nedá prostě svítit a penetrace se základní municí je opravdu špatná a vy nebudete objíždět nějaké tanky, prostě proti těm heavy nám potřebujete nemilosrdně probíjet.
V každém případě já děkuju, že jste se dívali na toto video, doufám, že se vám líbilo, že třeba jsem vás zlákal na nějaké to omarkování nějakého tanku, nebo třeba na nějaký ten jeden, dva vítězné značky, i to vždycky potěší, alespoň mě i po těch desítkách tisíc bitev, co mám za sebou, pořád mě potěší u jakéhokoliv tanku, když tam získám alespoň ten první značek. Každopádně, pokud vás to bavilo, dejte like a já se budu těšit u dalších podobných replayů, nebo návodů, nebo recenzí z vodka. Mějte se. We'll be right back.